Jak možná víte, ve Francii probíhá již 20. ročník největší nezávislé IT konference v Evropě, určené primárně pro ředitele IT. Letos se v Cannes sešlo 80 analytiků Gartner, kteří prezentují klíčové trendy, koncepty a myšlenky, které budou ovlivňovat IT v nadcházejících 3 letech. Mezi tyto největší trendy určitě patří sociální média. Firmy dneska zvažují, jakým způsobem budou vlastně pracovat s komunitami, které přes internet ovlivňují myšlenky a názory na jejich produkty a služby. Je to určitě trend, který i české a slovenské firmy v současnosti začínají vlastně zvažovat ve svých strategiích. Mezi již nám i známý trend patří určitě v současnosti cloud computing jako alternativní cesta poskytování IT služeb, která vlastně mění vztah mezi poskytovateli a koncovými zákazníky. Gartner odhaduje, že do roku 2014 tento segment, a počítáme sem privátní i veřejný cloud, dosáhne zhruba 145 miliard amerických dolarů. Dalším trendem, třetím, který ovlivňuje a bude ovlivňovat IT v blízké době, je nový koncept, kterému Gartner říká pattern-based strategy. Je to v podstatě o lepším a efektivnějším využíváním informací v rámci organizace, tak, aby firmy byly schopny monitorovat nově vznikající chování, signály na trhu a reagovat na ně flexibilnější. Dalším trendem, který zde zazněl, je context-aware computing. Především telekomunikační operátoři budou investovat do aplikací, které v sobě zakomponovávají a využívají informace o lokalitě, o času a vlastně i o sociálních komunitách, jejich názorech na to, kde se v současnosti ten uživatel aplikace vyskytuje a doporučuje mu třeba, znáte to, informace, jak si vybrat restauraci nebo kde nakoupit nějaký typ zboží. Dalším trendem, a je to opět něco, co již nám není neznámé, je sociální odpovědnost IT, která stále je považována za důležitou roli. Takovým tím častějším názvem, který vidíme, je třeba to Green IT, které firmy používají. Co je novinkou a dalším trendem a ovlivňuje zejména roli šéfa informatiky ve firmách, je přístup k inovacím. Gartneri analytici odhadují, že inovace budou jedním a schopnost využívat inovace budou jedním ze 3 klíčových rozhodujících výběrových kritérií při rozhodování o tom, jaký člověk vlastně bude informatiku ve firmě řídit. Kromě těchto klíčových trendů pro příští 3 roky už i dnes analytici sledují, co se dál v IT děje a z jejich pohledu se můžeme těšit na to, že v budoucnosti bude IT pomáhat například při monitorování zdravotního stavu lidí v Evropské unii a zlepšovat tak a možná preventivně také zachraňovat třeba lidské životy. Takže spojení IT a využití ve zdravotnictví k tomu, aby se předešlo vlastně nějakým onemocněním nebo náhlým případům, které tedy vede k tomu, že se ve zdravotnictví bude šetřit. To je jeden z těch trendů. Takovým tím druhým a klíčovým posledním, který analytici zmiňovali na letošním sympóziu, je vznik zařízení, které budou bezdrátově napájet mobilní přístroje, jako jsou notebooky či telefony. To je to nejdůležitější, co v letošním ročníku asi zaznělo a uvidíme, co připraví analytici pro další rok.